Ja, ich hab deinen nassen Tiger. Mach aber nass, nein. Ja. Das war nass, nein. Oh, oh, gut. So. Oh, du hast immer gut das Tau. Ja, da. Ja, aber jetzt nicht gerne. Da ist er doch da. Da ist er noch. Da ist er noch. Da ist er noch. Da ist er noch. Je, za náma. Musíme nějaký kill tady, vole, právě u nás, vole, někde. Pojď tady ke mně. To, u nás jde. Na náma. Za náma. Vem ho na tady. Ne. Tam je prostě, tam je prostě díra, ty pičo. Dobrý, dobrý, já už mám sebe. Jo, máme i movingu. Nice. Ha, tady, tady, něco tady. Titek. To, to? On si na flopra. A už utekl, už utekl. Já dávám ten. Co tu kamo je za hru toto? To nabil. Kamo, co to je za zvuk do píči? Je na sejlu, já jsem třeba zlko. Ty piče, mám je, na mě dá. Ne, tam ok. Co se bral, teď až? Já pednu asi tady někde. Já to pedněte. Ale kde, vole? To ty tyky asi. Jo, nevím, tak ne. Asi tak. Musíme, prostě musíme nějak něco tady někde najít, nevím kudy vole, nevím, prostě tak nevím. Tak musíme někde být, musíme to probourat. Pojď tudy, pojď tudy. Aha. Tak tady jste úplně ultimate, lo, ty kako. Tady, doleva, tady. Doleva, doleva. A tady, a tady, tady. Pomoci nám, pomoci nám. Nedávám. Tady, navrch, u mě. Kamo, musíš vyskoč. Klidně padni slovem, klidně padni slovem. A. Já si uvážu do zóny. Já taky. Tady, já musíme, tady. Já mám jenom dřevo, musíš stavět. Já už nemám hard. Ah, týpek, pojď na bacha. Pojď do bejsky. Dobrý, dobrý. To tam bude něco. Jo, jo, jo. Pojď na... Hlavně to kombi, hlavně to kombi. Pojď se tam dívat, pojď se tam dívat. To na kemě. Já koukám na kemě. Sen, dostáš, pojď tam skačet. Ty magure. Tady je, boxu. Nemůžu. To je pilo. Pryč, pryč, pryč. Takhle. Umocená, umocená. Nice! Moc a tam máš pen nahoře máš pen umocená. Přímo na tobou, odskok. To je další. Nice! Moc jen čele, moc jen pernul, čele. Jo, ticho, ticho. Já se žádu k tobě. Muci nemáš full match, všechno full. Já overbuildím. Já dojdu k tobě. Jo, já pojď. Muci má všechno full. Ale to je fullbox můj, tady můj fullbox. Jsem teba, ještě jedna. No, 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 no. Máš biga? Jde to zpátky, máš biga? Ne, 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 nemám. Jsi zrovna, pojďme sami víc ahead. Já můžu overbo... O, umocám v boxu! Nice! Kedr fuck out. Já mám 500 hard, já mám 500 hard. Tady podnáma ty 500 hard. Vyskoč. Kamo, chillujete s matrem jak svině, ale čtějte full boxy. Já mám ještě pet potom, můžeme jít klidně high, kamo. A na výbek. A ne, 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 back, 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 Zadaj, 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 zadaj! Zadaj, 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 zadaj! Dole, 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 dole! Stop! Musíme jít, musíme jít. A healuj, posuň, healuj, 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 mám ještě hilomet, můžu mít nabitý hilomet. Máš dost matra, Perse, jak budeš moc stavět, tak stav. Overbuildy, máš furt strašně ma... Mám. Nice! Hodíš overbuildy, strašně, strašně, strašně. Všechno si claimuj, všechno. Já máš 1000 matra, 1000. Bazooka jsi máš? Top 4. Teď budou největší placementy, kamo. A
Nice, a top 2 je utěště. Dnes to vydržíš nějak. Top 2 je 5 bodů. Máš furt hodně matra, strašně. A teď všechno claimu. Kolik máš chargeu? Nula. Už nula, jo. Zaběhni dozadu, ať tě nebudu. Jeden skapal. Dobrý, nice, dobrá. Nice! Holy fuck! No bye. Charge nemáš? On má taky, a. Kamu? Nice, to piči! Jo, god mode, ty pičo. Ty pičo monstra, kurva. No, pojď. Kázu, no, pojď. Ono mě nevím, pojď. Zkuste dát finisha. Jo, já to budu sprayovat. To bylo šitré, jo. Já to dám. Full spray. Musíš je finish no perse, a protože nikdo nestřílí do piči. Mám tam dva noklí, on to neustaví ten jeden sam. Už to rasl. Jako rasl, rasl. 26 fight. Jako rasl. Pojďme to. Utíkám. Ještě někam můžeme skočit in. Pojď do sebe. Jo, půl. Tady bacha. A mě dostavíte záda. Moc lej. Pojď in. Já dostávám skrz tě. Potřebuji se výlet, tam mám 18 záda. Krak, tady na flake. Kamňa. Já jsem se na flake, nice. Tam jsou nějaký díly, kámo. Já mám kniška, na. Minion. Tady kamňa spray. Ty to tři. Tam vpravo. Par. Běžte, jak cítne jinak, běžte, musím najít, jak cítne, já jsem dead. Tady. Tady pět! Mark můj pět! Jo! Já jsem ten asi, ale já jsem ten. Ale já jsem ten. Vladnu se, paní. Parzi, kde jsi?
Nebo kdo žije? Kámo, to si děláš šupy. Jak ten slatý pek může přeřit? Dobrý, si dostal nejvíc muta. Máš dost med, máš strašně moc med. Dáme si... Super, to má tam nemůže, to tam ver. To je slovo, no. Ale já na to nebude tady po nový kapsně, jde tady. Kde se to trvá? Pičo. Kámo, to si děláš, pičo, legit.